Dobrý večer, moc ráda vás tady vidím v tak hojném počtu. Já jsem Míša a snad tady se nám nic nestane a všechno v našem kosmetickém workshopu proběhne hladce. Já jsem se tady na Veganfestu dostala úplnou náhodou, protože Dušan je můj kamarád a vlastně už nějakou dobu ho vždycky obdarovávám nějakýma svýma výrobkama. Jak si toho jako všiml, tak mě sem pozval. Ale jinak mě nikde jako nenajdete, nepíšu si žádný blog, ani jako to nedělám profesionálně, nejsem na fléru nebo nikde. Jsem jako úplně obyčejný člověk z davu, který prostě akorát si rád doma tvoří a mimo jiné právě tvořím i kosmetiku. Tak, na začátek jsem vám chtěla udělat takový jako nějaký soupis toho vlastně, jestli vyrábět nebo nevyrábět a proč, nad čím byste se měli zamyslet. Protože pokud si myslíte, že domácí kosmetika je levnější než kupovaná, tak jako to nemusí být úplně pravda, protože pokud dbáte na to, abyste měli nějaké kvalitní suroviny, nebo pokud si právě zakládáte na tom, že ta kosmetika prostě bude fakt z dobrých kvalitních surovin, tak se jako vyšplháte jako do vyšších částek mnohdy. Potom když budeme nějaké ty recepty dělat, tak já vám klidně jako řeknu na ukázku, jako kolik co stojí, jenom abyste měli nějakou představu. Takže není to úplně vždy pravda. Samozřejmě může to být pravda, ale jako záleží. No. Je kvalitnější, to taky nemusí být úplně pravda. Vidím tam hlavní výhodu v tom, že u kosmetiky, kterou si vyrábíte doma, máte jako jistotu toho složení, že víte, co jste tam dali, víte, můžete očekávat od toho nějakou tu trvanlivost a čerstvost těch surovin. Ale taky jako kvalitnější být nemusí, prostě záleží to na těch postupech. Je to hodně náročné třeba dodržovat správné hygienické zásady při té výrobě kosmetiky. To znamená, že prostě může se vám stát, že si do toho zanesete nějaký jako mikroby, bordel nebo špínu a pak to kvalitnější nebude, může vám to třeba i úplně jako neprospět. Co já vidím jako velký přínos a proč to dělám, je, že je to zábava. Ale taky jako tak v rámci mezí občas, když člověk dělá něco jako takového, co už vyžaduje nějaké chemické znalosti, pak to může být taky trochu risk. Takže se úplně ztotožňuji hlavně s tím posledním bodem, že je to sázka do loterie a máte docela velkou jako šanci na tu výhru, že to jako bude super. Že? Tak, něco ještě k vybavení, co je potřeba vlastně pro výrobu kosmetiky. Jsou to jako docela základní věci, většinu z nich asi máte i doma. Ohledně toho nádobí, ve kterém kosmetiku vyrábět, takže jsou základní jako 4 materiály, plast, dřevo, kov a sklo. Já mám úplně nejradši sklo, protože ono je chemicky nejodolnější, jako vydrží toho nejvíc. Samozřejmě ostatní materiály mají taky jako určité výhody a ne všechno se ve skle dělá. Třeba jako nemám úplně nějaké skleněné lžičky, ty používám normálně prostě jako nerez. No. Vážit či nevážit, já všechno dělám tak nějak jako ráda od oka, sice tady mám váhu, ale snažím se jako ju nevyužívat, je to takový, jako že si vždycky řeknu na základě těch surovin, co používám, jakou asi od toho očekávám konzistenci a potom podle toho si tam dám podíl těch pevných a tekutých surovin. Určitě je dobrý mít mixer, ten hlavně je na mýdla, který jako budu pak taky vyrábět, to vám ukážu, tak ten je úplně jako prostě nenahraditelný, protože fakt jako vařečkou to míchat, to je prostě na několik hodin. Potom je důležitá ta hygiena toho mixeru, jakože si pak s tím mixerem neudělat na prostě bez umytí nějaký smoothie nebo tak, jo, protože to jako taky nebude úplně zdravý. Potom, co je dobré, když třeba děláte do té kosmetiky věci, do kterých dáváte bylinky nebo nějaké jako vývary, něco macerujete, tak určitě mít nějaké sítko nebo bavlněné plátinko, přes které to budete cedit, ale to jako určitě není taky problém najít doma. A potom různé formičky, obaly na kosmetiku, různý takovýhle jako kalíšky a tak. To se všechno dá taky sehnat, nebo případně se dá úplně v pohodě jako recyklovat, že já jsem tady už měla jako nějaký krém asi jako koupený z drogerky, ale to nevadí. Prostě se to normálně vypláchne. Já jsem to trošku do toho stříkla Alpy, aby se to jako zbavilo těch mikrobů a prostě hotovo. Potom ty suroviny. Jak jsem říkala, je to hodně věc, od které se odvíjí ta kvalita výrobku.
A je i v jednotlivých surovinách obrovský rozdíl. Já tady mám třeba příklad. Mám tady kakaové máslo a mám tady takovéhle jako obyčejné, co se prodává takhle jako na váhu v takových jako velkých prostě blocích. A potom tady mám jedno bio kakaové máslo od Alnatury. A jako ten rozdíl v ceně je třeba jako pětinásobný i jako občas víc, takže samozřejmě ráda používám obě. Tady tohle vždycky na nějakou kosmetiku, kde ho potřebuju hodně, takže ideálně právě na ty mýdla. Tam bych si, jako kdybych tohle používala do mýdla, tak se dost nedoplatím, ale zase jako na ty malé věci je to super, protože jsou to takovéhle malinké pecičky, které právě si můžete jako lehce odvážit, že si to nemusí krájet, složitě lámat, jak tady tohle. Takže to vám klidně i pošlu na ukázku, abyste se na to podívali. Jako, pak mi to prosím vás vraťte, budeme s tím ještě něco vyrábět. A na to vám i teda ukážu, že vlastně existují rafinované a nerafinované tuky. Neříkám, který je lepší, který je horší. Pro výrobu kosmetiky to závisí, co od té kosmetiky chcete, protože ty rafinované tuky, z nich se odstraní všechny vedlejší příměsi. To znamená, většinou už ten tuk tak nevoní, už jako tam neobsahuje ty nějaké stopové látky nebo ty minerály. Zatímco ty nerafinované tuky jsou takové ty jako úplně ty prostě vlastně, co vzniknou hned při té výrobě, takže jako hezky voní. A jsou tam nějaké příměsi v nich, to taky může jako potom i ovlivňovat tu trvanlivost výrobku, že dost často ty nerafinované tuky se dřív kazí. Biosuroviny, kdy je vhodné je použít? Tak taky, prostě pokud vařím mýdlo a potřebuju tam prostě, já nevím, půl kila kokosového oleje a on při tom jako procesu zmídelnění jako tam nepomůže, že je bio, jo? Prostě to se neoplatí dávat za ten olej prostě 500 korun. Takže taky závisí, když si třeba dělám něco na obličeji, nějaký krém, mastičku, tak bio je super prostě. Od těch surovin taky závisí ta konzistence výrobku, to už jsem vlastně říkala, že podle toho, v jakém my máme stavu při pokojové teplotě, tak potom můžeme odvodit, jako, jak asi se budou chovat spolu. To znamená, když chci udělat nějakou mastičku a nechci ji strašně moc tvrdou, tak právě kdybych použila jenom to kakaové máslo, které je při pokojové teplotě hodně tvrdé, tak prostě si s tím nenamažu. Můžu si to jako udělat z toho něco, jako nějaký takový ten tuhý krém, ale chce to potom přidat právě nějaký tekutější olej do toho ještě. Pokud chceme dělat krémy, to znamená, jako nechceme tam mít jenom tuky, ale chceme do toho i nějakou vodu, aby to jako nebylo tak mastné, určitě potřeba používat emulgátory. To je spíš trošku pro pokročilejší, ale dneska to tady použít nebudem. Ale jinak, když používám, tak ideální je sojový lecitin, ten mám hrozně ráda, ten emulguje moc pěkně. Barvičky. I v přírodní, potažmo domácí kosmetice se dá barvit. Já tady mám taky na ukázku jednu barvičku. Tohle je sušená řepa. Je to jakoby nějaký z ní prášek a právě ten využijeme později, když budeme vyrábět balzám na rty. Takže rozhodně se dají koupit. Dají se koupit i různé barevné škály a taky je to dost často přírodní, třeba sušené borůvky jako rozemleté. Kakao se dá použít na zabarvení kosmetiky a i nějaké další bylinky a kytky. Pozor na konzervanty, vůně a vitamíny. Ten vykřičník tam mám, protože pokud je přidáváme do kosmetiky, tak u toho si opravdu musíme pohlídat to množství a nepřidávat jich tam hodně, protože to se mi právě jednou stalo, že jsem si dělala nějaký krém a trochu mi ujela ruka s tím vitamínem E a jsem si říkala, to nic nebude, to nevadí. No a potom mě to pěkně štípalo na té kuži, takže je fakt jako úplně malý linko dávat. Stejně tak u těch vůní, když používáme, to mám taky tady, jako určitě znáte, různé esenciální olejčky, tak taky jako s mírou, protože ono to je docela intenzivní a taky jako když se to dostane na kůži ve velké koncentraci, tak to nedělá moc dobrotu. A potom destilovaná voda, ta je určitě dobrá při výrobě kosmetiky, protože neobsahuje žádné minerály, takže s tou tady já dneska budu pracovat. Obzvláště když se jako ta voda přidává do nějakých třeba
chemických reakcí, jak to bude dneska dělat u toho mýdla, tak každá další příměs v té vodě prostě může tu reakci ovlivnit. Může nám to mýdlo hrozně rychle stuhnout, nebo může prostě nestuhnout vůbec. Radši prostě to neriskuju a kohoutkovou vodu prostě nepoužívám. Můžem dál? Tak a ještě skladování. To už je úplně poslední taková jako teoretická záležitost, hned se na to vrhneme už prakticky, ale ještě musíme si uvědomit, že i když používáme, nebo já používám, jsem tam nějaký ten přírodní konzervant, tak nemůžeme čekat, že nám ta kosmetika vydrží prostě věky. Jo? Není to tak, musíme dbát na správné skladování, to znamená krémy, mastičky ideálně v ledničce, pokud ne, tak určitě na nějakém jako chladnějším místě. U těch mýdel to není zase až tak důležité. Tam je potřeba, aby to bylo suché místo, ať vám to mýdlo nenavlhne. A mýdlo má hrozně dlouhou trvanlivost, i když se ho uděláte doma. Děkuji. Takže tam jako to až tak není důležité. Ono vám možná trošku seschne, to vám pak ukážu, jak třeba vypadá domácí mýdlo po roce, jakože třeba o třetinu změní svůj objem, ale jinak se to neskazí. Můžeme dál. Jo. Takže můžeme začít. První recept jsem vám připravila balzám na rty. Už jsem vám jeden i udělala, abyste viděli, jak to vypadá. Tak. Dala jsem ho do takovéhohle kalíšku balzámového. Jde pěkně vytáhnout. A abyste neřekli, nejde moc hezky zatáhnout, jo? Takže to se musí jako prstem nebo vycucat na pusu. A abyste neřekli, že to jako nezvládne každý, nebo že je to tak jako hrozně náročné, ta přírodní kosmetika, tak jsem se dohodla se svým kamarádem Dušanem, který vůbec žádné jako zkušenosti s výrobou kosmetiky nemá, takže on to tady bude připravovat. Já mu jenom budu říkat, co a jak použít a on už odvede všechnu tu těžkou práci. Takže pojď. Takže na balzám na rty budeme potřebovat bambucké máslo, to mám tady. Jenom, Dušane, už si to můžeš odvažovat, budeš to dělat sem. Třeba zrovna k tomuhle bambuckému máslu, tohle je v biokvalitě, protože to jde jako na pusu a na tvář, takže tam radši používám jako věci bio. A tady pixlička toho biomásla vyjde okolo 100 korun. Takže přece jenom není to až tak levný. Zas na druhou stranu na ten balzám ho tolik nespotřebujeme. Takže duša nemůžeš 5 gramů. Ano? Prosím? Tyhle? Tady je myslím nějakých 120? 100. 100 gramů. Výborně, takže teďka to vychází 5 korun. Jo, to je docela v pohodě. Samozřejmě tam dáváme i další suroviny, ale jo, na ten... Jo, zatím... Ano, zatím je to 5 korun. Jo, teďka 2 gramy kakaového másla a to, jak jsem říkala, tak jako můžeš použít tamto, protože opravdu uříznout 2 gramy z té celé krychly je docela problém. Jedno stačilo, jo? Dobře. A jo, teďka dáme trošičku ricínového oleje, fakt úplně malilinko, ten je tady. A ten tam dáváme proto, že ricínový olej je strašně dobrý na rozpouštění barevných pigmentů. On by tam jako úplně ani nebyl potřeba, ale když ten balzám chceme mít barevný, tak ho tam dáme a díky tomu se nám právě v něm rozpustí, můžeš. Tak, stačí. A teďka si do toho přidej to barvivo, to máš tady, a extrakt z grepových jader, o tom jsem ještě nemluvila, takže můžu vám o něm rovnou něco říct. Já ho mám tady v práškové formě. On je, je to i super přírodní konzervant, takže taky se dá dát skoro všude. Samozřejmě musí ho tam člověk, můžeš použít nůž? Tak. Ale to nevadí, ještě kousek. Asi dobrý. Takže ten extrakt z grepových jader, fakt ho stačí úplně maličko.
a díky tomu se ta trvanlivost jako o dost prodlouží. Dá se koupit buď takovýhle práškový, nebo se dá koupit i normálně jako kapací. To znamená, s tím je trošku jako jednodušší manipulovat, protože už je rozpuštěný. Ale zase ten kapací je o dost dražší a jeho o dost míň. Potom kromě toho tam budeme přidávat růžový olej. Ten mám tady. On je hlavně na tu vůni, protože co by byl balzám bez vůně, takže jako voní moc pěkně. Tak. Takže jednu kapičku stačí a červenou řepu už tam dal. A jakmile tohle všechno máme, tak si to dáme... Tak. Jo? Dobře. Jakmile to všechno máme smíchané, tak si to dáme do vodní lázně, kterou už jsem připravila. A tím nožíkem to tam můžeš trošku míchat a ono se to... Škoda, že to nevidíte, ale teďka je ten proces hrozně jednoduchý, teďka se to vlastně rozmíchá. Je to už ta voda horká, to znamená, bude to hodně rychle. A jakmile to bude úplně promíchané, tak už vlastně máme hotovo a můžeme to nalít sem. Víte, že to bylo fakt rychle. Ještě vám klidně můžu poslat tady tenhle balzám, abyste viděli, jakou to má konzistenci. Snažte se to když tak moc nevytahovat, ono to pak nejde moc jako zastrčit zpátky. Jo. Teďka máme chvilku, máte někdo nějaký dotaz zatím k něčemu, co proběhlo, nebo všeobecně? Mhm. Tím, kde Pepl taky dezinfikuje nástroje, anebo třeba to alkoholem? Spíš tím alkoholem, no. Jakože to beru jako takový nejpraktičtější, no. Že ten grep, to ani nevím, jestli vůbec jako on má i nějaké dezinfekční účinky. Jakože, jo? Tak ne, grepem jsem to teda zatím neskoušela. e-shopy, no. Jako úplně se to, jako možná v nějaké zdravce jsem to viděla. Ve zdravce jsem to viděla, ale jako tak je to hrozně drahý, jo, v těch zdravkách. Že na e-shopu to člověk sežene i za poloviční cenu. Jo. Takže tady připomínka, že konzervace je dezinfekce, takže asi to pomáhá taky ten grepový. Ale zase na druhou stranu mě by to bylo možná líto, já nevím jak, ale je to dost drahý, že na tu dezinfekci přece jenom ta Alfa stojí 20. Takže nevím, kolik by toho bylo potřeba. No. A je velký rozdíl mezi extraktem z grepových jader a esenciálním olejem? Jo, to je něco jiného. To je něco jiného, to nejde jako takhle zaměňovat. No. Mhm. Ale ten je taky dobrý, jakože pěkně voní a dá se taky použít do kosmetiky, jako spíš, ale na tu vůni hlavně. No. Tak, Dušan, jak to vypadá? Už to skoro bude. Je to takový, jakože by se to dalo vytáhnout? Ne, ještě ne. Tak já ti tam ještě přitopím. Tak já vám zatím můžu říct, co tady ještě mám dalšího vlastně z té kosmetiky. Co ještě budem používat? Budem používat ještě kokosový olej, na ten ještě dojde řada. Tady ten je taky bio, ale není to úplně potřeba, protože ho budeme používat hlavně do mýdla, ale prostě co jsem sehnala na e-shopu, tak to měli jenom tenhle a byl za docela dobrou cenu, takže jsem ho vzala. Potom dál budeme potřebovat ten ricínový olej, ten mám taky ráda, on totiž má hrozně dobré jako vyživující schopnosti na kůži, že se dá mazat na ruce třeba jenom tak na suché, jakože, že hodně regeneruje. Takže ten je dobrý právě i na rty, že jako docela jim pomáhá a je to dobré i právě co do různých mastiček a i do mýdla jako výživná složka toho mýdla. A potom tady mám mandlový olej, ten budeme používat později do mastičky z měsíčku a na mandlovém oleji je zase super taky jako, že se dá použít prý i do vaření, jsem slyšela. Dušan voní docela hezky. Dušan říkal, že ho mají i tady v Olomoucké na tržnici, jako jak je ta vietnamská tržnice, že ho mají za docela dobrou cenu. Takže možná není ani potřeba jako kupovat ho někde ve zdravce za velké peníze. Kromě toho tady ještě mám hydroxid sodný. To potom využijeme jako umídel, to se jako jinak moc v kosmetice moc nevyužívá. Je to totiž docela silná žíravina.
Takže právě i s ním je potřeba dávat si pozor na, na tu práci jako, a být opatrní, rukavice a takhle určitě. Už to je? Jo, tak. Jo, dobrý. Můžeš to vytáhnout? Já ti vezmu tady útěrku. Tak. Jo. Jinak, co jsem vám tady napsala k tomu receptu, tak to je, tady tohle je přesně množství asi na, ten, na tu jednu tubičku toho balzámu, na tady tuhle. Pokud, já jsem ten recept trošku upravila, protože ono tam bylo jako toho asi pětkrát tolik a mně to přišlo zbytečné, abychom tady vařili tolik balzámu, takže, takže tady máme, jo, jo, děkujem. Tady máme na ten jeden, tak, a abych vám to ukázala, tak i to barvivo je tam ještě takové jako docela málo rozpuštěné. Protože je to moc tekuté. Teďka musíme chviličku počkat, než nám to vlastně trošku sníží teplotu a ono tam potom půjde rozpustit ještě krásněji a potom ho právě nalijeme do té tubičky. Tak, takže tohle si dáme zatím na bok, chviličku počkáme a tak. A mezi tím mi můžeš překliknout na další recept, co začneme chystat. Tak. Další recept, co tady mám, je měsíčková mastička. Ta je úplně super na různé ekzémy, na suchou kůži. Ten měsíček má i docela dobré účinky právě na křečáky a na různé takové jako takový zázračný kelímek to tak trochu bude. Jsem vám ještě řekla o těchto pytlíčkách, to vlastně jsou bylinky, co budeme používat. Takže budeme používat měsíček, ten máme tady. A potom ještě levanduly, ale ta bude později až na to mýdlo. Tak. A u této měsíčkové mastičky to bude probíhat zase podobně. Zase využijeme tu vodní lázeň. Tady mám hrníček. Tak, a Dušane, můžeš odvažovat. Ještě, že tady mám toho Dušana, protože já moc nejsem ten vážící typ, abych to tam dala všecko tak nějak od oka a čekala bych nějaký výsledek na základě toho, že si říkám, že se to nemůže, nedávám tam nic špatného a tak. Vždycky se to může ohřát, rozpustit a prostě nějak jako dodělat později, takže... Ale takhle máme zaručený výsledek podle toho receptu. Dušané 15 gramů, takže toho může dát fakt hodně. A tady ještě, abych vám řekla, u téhle mastičky tam uděláme takový trochu podvod. Já se za to omlouvám, ale ono, ten originální recept je takový, že se to má maserovat několik hodin za tepla. A vzhledem k tomu, že určitě na nás nemáte několik hodin, tak my to tady uděláme tak, abychom vám to ukázali, jak to probíhá. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak to zodpovíme. Ale bude to taková zrychlená varianta, to znamená, jako rozpustíme to tady, a jakmile to bude rozpuštěný, tak to budeme slívat. Ale vy víte, že prostě macerujeme několik hodin za tepla. Zvládneš to, Dušané, všecko? No. Tak pokračuj. Co? No, všechno, podle toho receptu. Jenom to odvaž a pak to strčíš zpátky do té vodní lázně. Ještě, abych vám něco řekla k té maceraci, to je zajímavý způsob toho, jak získávat účinné látky z bylinek. Existují dva druhy macerace, za tepla nebo za studena. Ta macerace za studena je ještě časově náročnější. To znamená, já jsem ti ho někam uklidila. Asi jsem. Uh-huh. Ta macerace za studena zabere i několik týdnů a proto nejde dělat právě do těch tuhých olejů. Leda, že bychom je měli jako pořád na nějakém teplém místě a to bych si zase obávala toho, že se to možná může nějak zkazit. Neskoušela jsem to každopádně ještě za studena macerovat třeba v tom kokosovém oleji. Takže tam je ideální třeba macerovat to v oliváči nebo právě v tom mandlovém oleji. Případně je dobrý i pupalkový olej. A probíhá to tak, že se to normálně zavře do skleničky, nasypeme si tam, kolik chcem různé bylinky, z které chcem získat tu účinnou látku.
a potom to necháme na nějakém slunném, teplejším místě. Každý den promícháváme a vlastně tím se pomaličku ty účinné látky z té bylinky dostanou i do toho oleje. Pak už stačí to jenom předsedit a máme vlastně macerát, který můžeme dále používat do různých krémů, mastí a podobně. My teda tady budeme dělat maceraci za tepla, protože právě máme oleje, které se potřebují jako roztopit a protože je to rychlejší. Takže ta probíhá podobným způsobem, akorát se to všechno zahřeje. To znamená, že jakmile smíchali všechny oleje i s těma měsíčkama, tak to znova dáme do té vodní lázně. Už to máš všechno? Ne. Ještě ne. Tak, já se jdu zatím podívat, jak to vypadá s tím balzámem. Co na první pohled vidím, takže Dušan dělal asi nějakou jako variantu pro chlapy, protože tam toho barviva nedal moc, takže to jako nebude moc barvit. Ale to nevadí. Můžeme ho tam trochu přisypat. Je to už rozpuštěný, takže to jako není problém. Tak, z toho budu mít akorát barevné ruce teďka možná. Tak, jo. Nemusíme se toho bát. Tak, já to tam ještě teda rozpustím, ať to má takovou holčičí barvu. Takovou růžovou barvu, nebudu genderově samozřejmě nekorektní. Tak, no, už to vypadá pěkněji, tak já vám to tady ukážu. A možná to ani neuvidíte, protože je to jako hrozně temno. Tak vám to zase pošlu. Tak, klidně to můžete i trošku zakvedlat, ať se to jako rychleji třeba rozpustí, nebo tak. Hotovo. Ještě vitamín. Jo, ten vitamín tam dám radši já, protože... Pro jistotu. Protože já už s ním mám tu jako špatnou zkušenost, takže vím, že fakt úplně maličko. Ne, že bych tě jako z něčeho... Tak, úplně jako na špičičku, jenom takhle. Fakt malinko. Já jsem to tam nepsala, ale fakt jako na špičku nože jenom. Já teda na špičku lžičky. Tak, dobrý. A jestli je to všecko, tak to můžeš trošku si klidně i přidej oheň, ať se ti to rychleji rozpustí. A můžeš to míchat možná... Jo, máš nůž, dobře, tak nůžem. Tak, já si ještě zavřu tady ten. Máme tady další časovou prodlevu, takže nějaký další dotaz? Dobře. Ještě vám tady můžu říct něco ke knižce, co jsem sem přinesla. Jmenuje se Přirozená cesta ke kráse. A jsou tam různé recepty a tipy na přírodní kosmetiku. Pro mě to fungovalo, tato knížka, spíš jako takový jako základ. A... ty recepty jsem moc nepoužívala, spíš se mi líbí ta část, kde je jako k jednotlivým složkám napsané, jako jaký mají účinky a tak. A pak jsem si už z toho jako dělala svoje vlastní recepty. Ale jako je to docela dobře napsané třeba pro člověka, co jako základ nemá. Já jsem se teda učila vyrábět kosmetiku hlavně na internetu, protože tam je jako plno různých receptů a blogy o tom všude možně, takže z internet a pak jsem prostě zkoušela, jak mi to šlo. Jo. Tak to jsem taky narazila na pár zajímavých blogů. Ještě teda osobně jsem... Opakuj dotazy. Jo, takže dotaz byl na nějakou dekorativní kosmetiku. To znamená řasenky, oční stíny, pudry a podobné věci. To taky jde. Jde to dělat doma. Já jsem to ještě neskoušela osobně. Jenom co takhle o tom vím, tak... třeba ty řasenky konkrétně se dělají buď z černého uhlí nebo z různého jako... funguje to vlastně na tom způsobu, že se smíchá určité černé barvivo, je jedno asi z čeho je získaný, právě s nějakým olejem. U těch řasenek třeba bych se i bála toho, že tam jako nebude tak dobrý efekt.
jako u těch kupovaných. Každopádně se mi to líbí, jako, že jsou lidi, co si tohle vyrábí. Já úplně až tak daleko jsem nepostoupila. Nevím, jestli třeba máte někdo z vás zkušenost jako s výrobou dekorativní kosmetiky konkrétně. Ať to, jestli tady nemáme nějakého profíka jako v našich řadách. Ne. Takže tohle jsem neskoušela. Potom si myslím, že jdou docela dobře vyrobit jako pudry. To půjde asi podle mě smícháním právě těch přírodních barviv. Takže třeba nějakého kaká plus ještě jako další věci. Tam je fajn, že si člověk může vytvořit jako svůj odstín. Ale taky jsem to neskoušela. Takže se omlouvám. No, jasně, jo. Tak ty rtěnky vlastně, jo, tak to máme vlastně něco podobného, to doufám, že něco podobného bude i ten náš tady balzám, pokud se cestou někde nestratí, nebo nevypije ho někdo, nebo tak, protože ještě dorazil zpátky. takže ten vlastně bude takový jako barvící. Já jsem ho tam dala dost té řepy, takže si myslím, že možná by mohl mít i jako, že by trošku šel i poznat na rtech. Oční stíny. Tak. Ty se podle mě asi budou dát taky vyrobit i z tady té červené řepy, třeba ty červené, i jako z různých dalších přírodních barviv. Každopádně, ještě jako když jsme u těch přírodních barviv, tak ono je to takový trochu lepkavý, jo, že když se to smíchá s nějakou vodou nebo olejem, že to nemá úplně takovou ideální konzistenci. Takže fakt jako na tu dekorativku, tam si myslím, že to chce úplně nějaký jako pokročilý skill nebo zas úplně nějaký materiál, o kterým já ještě nevím. Protože ta červená řepa, já jsem, když se to smíchá s vodou, tak to je takový jako, že lepivý, že je takový jako, to složení nic moc pak. Modře barví borůvky. To znamená, to se dá taky koupit, jako jak já tady mám tu sušenou řepu, tak sušený borůvky. To ovoce je takové jako hodně dobré pro tohle, jo? Že třeba prostě se, myslím, že jsem někde viděla i sušený ananas jako na to žlutý barvivo, takže to je super. Zelená asi taky nebude problém získat tímhle způsobem. Prosím? Ano, přesně tak. Takže chlorela zelená. Takže tam to tak jako určitě bude mít velké využití. Jo, super. Tak jo. No, dej to sem. Já ti dám na to. Tak. Krása. Takže teďka máme hotový rozpuštěný základ na tu naši mastičku. Vypadá to, jako kdybyste si dělali měsíčkový čaj a pak tam ten spodek jako nechali a čaj vylili. Je to takový jako hodně, to už vám nebudu posílat, to jenom takhle jako ukážu, že je to takový jako hodně, je vidět, že tam je hodně toho měsíčku. Takže myslím, že i když jsme to jako teďka macerovali jenom prostě 5-10 minut, takže že tam jako ty výživné složky budou, protože jsme tam toho měsíčku fakt jako dali štědře. Tak. A co teďka Dušan udělá, je to, že já ti tady nachystám kelímek. Tak. A sítko. A ty to tam hezky ještě zateplá. Chyť si ho. Nebudu ti vůbec pomáhat, protože to zvládne i muž. A ty si tam hezky zateplá přesedíš. A můžeš to pak trošku, máš rukavicu, tak to pak můžeš i trošku jako vyždímat klíně. Děkujem. Super. Tak už nám přišla i směs na balzám na rty. Už se zase teďka plnit balzám na rty.
Tahle ta mastička by vám jako v ledničce mohla vydržet i třeba si myslím půl roku. Že ju asi tak často nebudete používat, jakože si to nepotřebuje prostě člověk mazat denně. Vitamin E, tak on vlastně zabraňuje i těm tukům před žluknutí. To znamená právě jako nejčastější problém s těma věcma, co jsou na té tukové a olejové bázi, je to, že vám to prostě zežlukne. Ale teďka by to se nemuselo stát tak brzo, takže si myslím, že to klidně zvládnete použít. Dobrý na tyhle mastičce je to, že je to takový ten základ a ty měsíčky tam vůbec nemusí přijít, jo? Že tam může přijít cokoliv jiného, jakoukoliv jinou bylinku, prostě co máte. Já myslím, že je dobrý. Super. Tak se musí hodně znásobit to množství a zase tam bude riziko toho, že to třeba zkvasí, nebo... Vypl se mi mikrofon? Ne, dobrý. Zase na druhou stranu je fakt, že ty čerstvé bylinky mají více těch aromat. Aromat to znamená víc to voní. A určitě by to šlo, taky by to chtělo větší množství. Nebo ono je dobrý třeba, když to chcete dělat z čerstvých bylinek, nechat je trošku ovadnout. Třeba ze 2 dny. Ne úplně vysušit, ale ze 2 dny je prostě nechat jen tak a pak už se to riziko toho zkvašení hodně snižuje. A tím, že by ta macerace vlastně probíhala za tepla, to znamená během těch třeba 6 hodin, tak to si myslím, že to by mohlo jít. To není vůbec špatný nápad. Tak. Já ti oddělám tenhle hrnec. Tak. A už tady máš nachystaný základ na balzám. Mezitím já tady ostatním pošlu tu mastičku. Opatrně, protože ona jako ještě není úplně masťová, protože ještě je docela teplá. Takže to zatím vypadá jako nějaký čajík. Ale vidíte tam, že i ta barva se jako během těch prostě několika minut, co jsme to tady dělali, takže i ta barva i se z toho měsíčku docela dostala pěkně. Takže když to budete macerovat několik hodin, tak si myslím, že to bude úplně ideální. Tak, jenom trošku, promiň, já trošku vyčistím váhu. Tak. No, krása. Tohle bychom mohli někam vylít. Můžeš se tím teďka pochlubit, Dušane. Dušane, vy jste to fakt krásně povedla, takže on vám to teďka ukáže, jak to vypadá. Ta barva je taková o dost citější. Takže myslím, že super. Tak to postavím sem. Jo, takže lesk máme. On taky bude potřeba prostě nějakou dobu nechat zatuhnout v ledničce, ale potom bude vypadat tady jak tohle, co jsem vám posílala, akorát bude teda jako červenější, protože tam je toho barviva víc. Můžeš možná překlít. Nebo takhle, máte ještě k tomuhle nějaký dotaz? Nebo klidně k té ještě mastičce třeba, jak vám to přijde, jakože jestli dobrý nebo ne. Dobrý, tak můžem dál. Jo, teďka nás čeká úplně jako nejtěžší recept a taky jako ten hlavní, který jsem dneska chtěla představit. Budeme dělat mýdlo. A proč mýdlo? Protože mně přijde, že jako plno lidí to mýdlo tak trochu demonizují, jakože je to strašně náročné udělat si mýdlo doma, že je to hrozně nebezpečné a že by se to jako doma vlastně vůbec dělat nemělo. A možná ten první slide vypadá, že je to tak pravda, ale není. Jenom fakt je třeba dbát na tu bezpečnost. Je potřeba jako myslet na to, že u mýdla probíhá chemická reakce a že pracujete se žíravinou. To znamená, že to jako, když se vám to jako dostane na oblečení, tak je to problém, ale když se vám to dostane jako na nějakou část těla, tak je to ještě větší problém. A já jsem teďka zrovna jsem si jeden úraz zažila. Jak jsem pro vás na ukázku vařila tady tyhle mýdla, tak jsem
jak už se mi vařila po XT, tak už prostě, že jo, nenosím ty rukavice pořád a nějaký ochranný brýle jako vůbec. No a tak se mi prostě kousek ukáplo na prst. A já jsem si to jako neuvědomila hned. A ono to jako pak počase, po chviličce, to začalo jako fakt docela pálit, tak pak mi to došlo, že jo. Tak jsem si to fakt jako hodně vymývala tou studenou vodou, což je jako taková ta první pomoc na tady tohle. A je to jako dobrý, jo. Vypadá to, jako kdybych se třeba popálila prostě o žehličku nebo něco, jako trošku. A, takže prostě ty rukavice tomu zabrání a nebojte se toho, je to v pohodě. Prst mám celý, jo. takže je fajn nedělat mýdla prostě v nějakých jako plesových šatech nebo tak. Prostě vemte si nějaké oblečení, které když si to třeba náhodou polejete, pokud jste jako nešikovný, tak že to prostě vás nebude mrzet. Ty rukavice, to je dobrá věc teda. Myslím, že úplně tak nutné nejsou, ale jo, pokud jste úplně takový ten člověk, který se bojí, tak brýle taky pomůžou, aby třeba jako na vás neprsklo nebo tak, což se mi ještě teda nestalo. Potom dobré materiály. Ideální na ty mýdla je sklo, protože ty žíraviny, oni se do dost materiálu jako dostanou. Jo? To znamená, já mám sice tady moje oblíbené míchátko na mýdlo, který si teda ještě umyju, a ono je plastový. Ale vydrželo se mnou snad všechny mýdla, co jsem vařila, a furt je jako v pohodě. Ale asi je to jako dobrý plast. Ale jako samozřejmě v takovýmhle kelímku bych to mýdlo nevařila, protože to by se jako, nebo teda tu žíravinu bych v tom nemíchala rozhodně. Potom teda tam mám napsaný, že dřevo nebo plast ujde. U toho dřeva tam ono se vám jako nerozpustí hned, ale ten hydroxid se do něho může zažrat. Takže každopádně vařečkou, kterou bych to míchala, bych pak už nemíchala polívku nebo tak, jo, jako je potřeba i ten hrnec, jo, jako bych v něm už třeba polívku neuvařila, jo, je potřeba to tak jako mít rozdělený, případně když chcem použít hrnec, který používáme běžně na polívku, tak ho pak jako pořádně umít prostě, tak nějak logicky se nad tím zamyslet. Je potřeba tady vážit suroviny, jak já fakt jako nerada vážím, tak tady si na to fakt dávám pozor. A potom vám ještě ukážu takovou super online aplikaci, nebo prostě jako stránky, kde si to můžete všechno spočítat, kolik čeho do toho mýdla patří. Potom je potřeba taková ta základní lekce chemie, že ten hydroxid sodný patří do vody, jo? Ne voda do hydroxidu, takže až si odvážíme ten hydroxid, tak ho budeme jako postupně, jako dušan, až to odváží, tak to bude postupně dávat do té vody, jo, nikdy ne naopak. A bude se to zahřívat, to je jako, to se mi taky na tom líbí, ta chemie, že jako prostě z toho půjde jako hodně tepla a půjdou z toho i jako docela nemoc vonavé výpary, které určitě nedýchat, jo, to je jako další taková lekce bezpečnosti. Takže jakmile to smícháme, tak to ještě párkrát promícháme a pak to dáme úplně někam bokem, ať to trošku jako vystydne, protože to nemůžeme použít hned horké. A potom teda tam mám, že jako nedýchat ty výpary z toho roztoku jako ani z mýdla. To neznamená, že tam musíte u toho sedět v roušce, ale ne, že budete takhle míchat to mýdlo a ta vůně je fakt dobrá, jo, to ne, to jako taky by vám to neudělalo dobře. A potom ještě, to už jako není až tak podstatný, ale jakmile to mýdlo máte jednou udělaný, tak ne, že si s ním druhý den půjdete mýdlit do ruce, protože ono ještě ten proces zmýdelnění nebude úplně dokončený. On normálně probíhá klidně ještě 2 týdny poté. Ono sice to mýdlo jako už vypadá, tady ho mám, já jsem ho vařila asi v sobotu, nebo v pátek, takže ono už vypadá jako mýdlo. Ale ta reakce tam ještě probíhá, takže jako se tím mýdlem už teďka nepopálíte nebo něco, že by vám jako to ne, ale měli byste po něm třeba suchý ruce nebo tak, jako ještě to úplně nedoporučuju si tím umývat ruce. Takže tak ty 2 týdny od té výroby ho určitě nechat uležet a zrát. Vůbec nebude na překážku, když to budete nechat zrát třeba i měsíc. Můžeš dál. Tady bych vám chtěla ukázat tu aplikaci, jak jsem říkala, a ještě vám k tomu chci rozdat recept na to mýdlo. Já jsem ho vytiskla přímo z té aplikace, omlouvám se, je v angličtině. Podobnou aplikaci v češtině jsem ještě nenašla, ale je úplně skvělá a všechno vám přeložím, takže vám to i vysvětlím, jak to probíhá.
A vlastně na té apce si tam zadáte, jaké všechny oleje do toho mýdla chcete použít. A ona vám pak vyplivne počet, kolik tam máte dát do toho mýdla vody a kolik do toho mýdla máte dát toho hydroxidu. Kromě toho má pár užitečných funkcí, jakože vám i spočítá podle vašeho receptu. Tady to máte, nevím, jestli to vidíte, ale budete to vidět i před váma, tak vám vypočítá, jakou to mýdlo bude mít tvrdost, jo? Jak moc vám bude pěnit, nebo jaké bude mít výživné schopnosti. Jo? Na základě těch čísel, co tam máte i přímo jako vypsané to rozmezí, jaké by mělo mít to ideální mýdlo. Pokud si všimnete, tak to moje jako úplně ideální není. Má tam, myslím, jednu položku jako trošku jako jinak. Ale to vůbec nevadí. Řídit. Funguje to? To jsou jenom takové jako ideální doporučení. Ono. Jsem četla jako recenze od lidí, kteří jako si to mýdlo fakt takhle jako spočítali. A pak nakonec to jako prostě nebylo dobrý, jakože je to mýdlo třeba pálilo nebo tak prostě. Takže to mýdlo, co si tady uděláme, bude určitě fajn. Proklikneš ten odkaz? Tak já vám teďka ukážu, jak to probíhá, jak si to vlastně spočítáte. Půjdete na netu, tady na tuhle stránku soapkalk.net a tady jsou jako takový zajímavý věci k mýdlům, ale co vy budete potřebovat, je úplně nahoře, jak je tím tučným ten kalkulátor. Jo. Takže si vezmete kalkulátor a teď to začne. Protože, jak jsem vám říkala, že třeba to kakaové máslo je takové, že se jako z něho hrozně blbě krájí. Tak já si často jako prostě udělám ten recept tak nějak na koleni, že vím, že prostě ho tam mám asi 200 nebo 300 gramů a když vím, že tady ten kalkulátor mi to vypočítá, tak si ho prostě zvážím. Takže to mýdlo nebude úplně podle receptu, já si ho zvážím a ono má 241 gramů, jo? Takže to půjde do toho mýdla. A my si ho tady teďka najdeme, jo? Takže najdi tam kakaové máslo. Jo, přesně to je ono. Takže řekla jsem, že ho klikni na něj dvakrát. Jo. A ono se nám vlastně dá do tady tohohle sloupečku. Ještě si musíš nastavit, že to chceš v gramech. U čísla 2. Tam máš jednotlivé kroky a u čísla 2 dáš, že to chceš v gramech. Přesně tak. A teďka dáš u toho kakaového másla, že ho máme teda 241 gramů. Jo, super. Ještě, co je tam zajímavého na té aplikaci, tam si teda v kroku 1 vyberete, jaký budete mít typ toho hydroxidu. Buď můžete mít hydroxid draselný nebo hydroxid sodný. Já už jsem říkala, my máme hydroxid draselný. Pokud byste chtěli použít hydroxid sodný, tak je to jako v pohodě. Ten se ideálně doporučuje třeba spíš do tekutých mýdel, protože jako z něho ty mýdla nejsou až tak tvrdé. Teda v kroku 2 si vyberete, jestli to chcete v gramech nebo v jakých váhových jednotkách. V kroku 3 to prosím vás nechte přednastavený. Tam je jakoby takový ta střední cesta toho, kolik vody tam bude. Stejně tak krok 4, tam si vyberete při tučnění toho mýdla. To znamená, kolik procent olejů chcete, aby v tom mýdle zůstalo. Protože tím, že probíhá reakce zmýdelnění, tak ty oleje vlastně reagují s tím hydroxidem. A tady nastavíte, kolik procent olejů tam bude jako nad ten rámec toho. Jo? Takže tam budou právě pro tu výživnou složku. Nedoporučuji dávat to přetučnění víc jak 15%. My tam necháme klidně těch 5, to je jako v pohodě, i 10 je v pohodě, pokud dáte na těch 15, tak už vám to mýdlo zase může třeba zežlouknout, nebo jako vám spíš ty ruce zmastí, než aby vám je jako umylo. Jo. Tak teďka už se dostáváme k tomu kroku 5. A tam vlastně si vždycky navybíráme, co tam máme teda za ty jednotlivé oleje a tuky a na ně vždycky dvakrát klikneme a oni se nám pak zobrazí v té tabulce 6. Takže už jsme tam dali to kakaové máslo. Teďka tam dej, prosím tě, kokosový olej. Ten 72. Jo.
Vždycky většina těch kokosových olejů se nebo 76, jo, se prodává 76 a ta 92 to tam je když tak uvedený. Pokud to tam není napsaný, tak je to ta 76. Tak čekej, co? A v tom mojem receptu, já jsem vám je všechny rozdala, ale tam bylo okolo 300 gramů, tak já uvidím, kolik se mi jako to povede takhle jako o dva. Jo, počkat, ještě musím zapnout váhu. Tak. Kolik se mi ho povede odvážit. Jo. Tak jo, nechám to třeba takhle, už se mi to jako nechce úplně na ty gramy, takže teďka to má 338 gramů, takže zase to k tomu napíšem. Tak, dobrý. A hodíme ho sem. Tak. A pak tam budem dávat ten ricínový olej. On se, myslím, jmenuje castor oil. Jo, to je ricínový olej. A ten už si jako odvážíme asi normálně, protože toho za stolik nemáme, takže toho tam dáme normálně těch 20 gramů. Tak jo, tak 25, ujela mi ruka. Tak. Tak. A poslední, tam máme mandlový olej. Tak. A toho tam můžeme dát třeba 30. Uvidíme, jestli se mi to podaří odvážit. Tak. Jo, přesně 30. Super. Můžeš scrollovat dolů. Takže tady máme vlastně všechny ty oleje, které jsme do toho receptu dali a klikneme ano na calculate. Jo. A ta apka nám teďka spočítá, kolik tam teda celkově bude těch olejů a když klikneš na view receipt, aha, jo, tak teďka nám i zobrazí recept. Tohle je právě vytisklé to, co jsem vám poslala. Akorát tady ten recept je teda náš originální, kdy můžete porovnat, dali jsme tam trošku jinak těch olejů, takže nám vyjde i jiné množství vody a jiné množství toho hydroxidu sodného. Tady nám to hlásí, že máme dát 240 gramů vody a 97 gramů hydroxidu. Což si teďka uděláme, to už může udělat i Dušan, on už má rukavice. Teď přichází ta část, kdy je potřeba ty rukavice. Protože jdem pracovat s hydroxidem.
Schválně, jestli si Dušan zapamatoval, jak jsem mu to říkala. Ne. Jsem si myslela. Je tady ještě jeden podvod, protože to mýdlo, co my budeme dělat, tak je levandulové. A já tam mám sice napsané, že je to voda, ale já jsem už dopředu připravila takový jako levandulový čajík. Je to jako hodně silný odvar z levandule. Je to proto, aby to mýdlo bylo jako intenzivnější. Takže tady je připravený vlastně, je to udělané z destilované vody a normálně jsem tam prostě 10 minut tu levanduli povařila, tak abych to pak mohla použít do toho mýdla jako ten vodný základ. Takže vlastně tohodle si odvážíš těch 240 gramů. To bude možná skoro celý. Já jsem tohle udělala hlavně z důvodu, že kdybych to tady vařila na místě, tak by to bylo horké. A ono tím, že se do toho přidá ještě ten hydroxycolný sodný, tak to se ještě víc zahřeje. Takže jsem chtěla, aby to nebylo tak moc zahřátý, protože by nám to jako hrozně rychle chládlo. Jo, super. Takže teďka to máme a teďka si zvlášť, úplně jako do zvlášť kelímku, odvaž ten hydroxid, který tam pod... Počkej, to vy to vytáhni. Jo, který tam potom budeš nasypávat. A toho bude 97 gramů. Dobrý, ještě je to jenom 60. Super, pěkně. Tak jo. Tak máme odvážený hydroxid a co teď? Budu jedno dávat do druhého. Aha. Jo, a co do čeho? Hydroxid do vody. Jo, přesně tak. Tady se někdo pamatoval, super. Jo, jen tak. A já jsem ti tady někde nachystala moje mýdlové míchátko. Tím to můžeš promíchávat. No, nejprve to tam asi jenom nasyp a pak až míchej. Jo, ještě třeba, abych vám to fakt ukázala, jak je to jako, že to je, tak můžete zkusit tady, co jsme tam lili, takže je to studený, že jo, jakože, no a pak vám dám schválně, jako zkusit čahnout si na tohle, že to bude jako fakt teplý, nebo i jako horký. I to tak jako krásně změnilo barvu, tak jako do karamelova. A ono pak to jako dá i tu barvu tomu mýdlu, že budou potom jako takové jako přírodní tou barvou. Kdybychom to dělali s vodou a neměli z toho ten levandulový odvar, tak by ty mýdla byly světlejší, ale taky by nebyly úplně jako bílý, protože používáme hodně toho kakaového másla a ono má takovou prostě žlutou barvičku. No. Jinak mezi tím, už je to promíchaný? A je to teplý, že? Tak jo, můžeš to dát, zkusit ostatním, jako ať si šáhnou. Jenom, jako asi jenom tady v první řadě, aby jako fakt dosvědčili, že je to jako horký. Sáme vám. Tak jo, a to teďka dej úplně jako bokem, protože to teďka necháme chládnout. U těch mýdel, lidi, kteří jako říkají, že výroba mýdel je věda, tvrdí, že je jako hrozně těžký vlastně vychytat tu fázi, kdy budeme míchat ten hydroxid s těma tukama. Já to dělám tak, že všecko zahřeju nebo nechám odstát na nějakou pokojovou teplotu a potom to smíchám dohromady, což je jako takový jako docela v pohodě způsob. A nikdy se mi vlastně úplně nestalo, že by to byl jako nějaký velký fail, jako že by to mýdlo prostě nebylo mýdlo. Takže v této části prostě jsem ještě nezaznamenala nějaký problém. Mezi tím, co teda nám tohle chládne, tak už jsme si všechny ty tuky jako dali zahřívat. Protože budeme to míchat dohromady a obojí musí být v tekuté fázi. Takže tady se nám ještě kakaové máslo hezky rozpouští. Ale to vůbec nevadí. Protože já jsem počítala s tím, že teďka bude chvilku
chvilku prostoj, tak jsem vám připravila, můžeš kliknout zpátky na moji prezentaci, tak jsem vám připravila takový jako okénko o mýdlech. Protože mýdla vyrábím úplně nejradši. A tady vám dávám další tipy, protože my to, co mýdlo, co děláme, tak to bude levandulové mýdlo. Kromě teda těch olejů, které už jsme tam dali, tam budeme dávat i levandulový esenciální olej a potom tam budeme dávat i hřebíček. Ten úplně doporučuji do mýdel, on má fakt krásnou vůni v těch mýdlech, jako takovou intenzivní. Ale můžeme dělat úplně jako mýdla vlastně s různýma dalšíma vůněma, olejema a tak. Já úplně mám ráda ty kupované jako vůně do mýdel, který sice jako jsou takový intenzivnější, ale já si radši vystačím právě s těma dle jako esenciálníma olejama. Takže kromě toho mi hrozně vonělo mýdlo citron s měsíčkem. To tady bohužel nemám, ale už se prostě spotřelo. Pak jsem ještě dělala jasmín s měsíčkem. Jasmínový esenciální olej a měsíček. To tady mám. A dělala jsem ho před rokem a právě na něm vám chci ukázat, jak to mýdlo vypadá asi po roce, protože mýdlo, z něho se neustále odpařuje voda. A ono bylo před rokem skoro jako dvojnásobné, jo? Takže teďka je takové malinké, já vám ho pak pošlu. Jako už ani moc nevoní, protože ona se z něho odpařuje i ta esence, takže prostě jo, nemůžete počítat s tím, že po roce bude jako stejně vonavé, jak když ho navaříte. Ještě je tam problém s tou vůní v tom, že je to vlastně olej, že jo, esenciální. A to znamená, že ten hydroxid reaguje i s tím parfémem, co do toho dáte. Takže jednak se tam toho musí dát hrozně moc, aby jako se tam ta vůně projevila. A jednak prostě se občas stane, že vlastně jako pak ani nevoní. No. To jako zamrzí, ale musíte se s tím smířit. On pak ještě, jestli se podíváte na ten soap kalk recept, co jsem vám vytiskla, oni tam mají i doporučené množství toho parfému, co tam dát. Jo? Vychází to mezi nějakými 15 a 20 gramy. Je fakt, že já jsem trochu skrblík, protože ty jako vůně jsou drahý, takže já tam toho třeba nedávám úplně tolik. Tak možná proto to tolik nevoní. Ale jako není to úplně potřeba, aby to mýdlo bylo nějak extra voňavé. Tak vám tady pošlu to moje, to je teda to jasmínové, co už jako moc nevoní, ale jo. Ale jako i po tom roce se s tím dá jako normálně mydlido, jakože to má úplně normální funkci. Tady to byl jeden z mých prvních mýdlových pokusů a v té době jsem ho ještě vařila s palmáčem, protože palmový olej je jako na mýdla prostě hrozně super, díky tomu, že má jako hodně tuhou konzistenci a je levný, takže jako ty mýdla nejsou až tak drahé. Teďka už jsem jako přišla na tu náhradu teda z toho kakaového másla, ale ty mýdla ještě nemám úplně odzkoušené, jakože nevím, jakou mají třeba životnost nebo jak budou dobře mydlit. Tohle je vlastně asi jenom druhá várka, takže se uvidí, jestli se mi osvědčí nebo ne, doufám, že jo. Jo, teďka jeden takový můj úplně mýdlařský jako vynález, který bych si asi měla dát patentovat, ale vlastně v prvním momentě jsem to úplně považovala za hrozný fail, je mýdlová plastelína. To bylo právě v době, kdy jsem se jako hrozně snažila najít náhradu za ten jako úplně strašlivý palmáč. A právě jako ono, většina těch olejů jsou takový, že to mýdlo pak není tvrdý z nich. Jo. A nechtěla jsem dělat prostě to tekutý mýdlo. Takže, a jako, tak jsem to prostě zkoušela, jo. Takže jako můj výrobek je takováhle jako plastelína. Ještě jako je tam jako jedna chyba v tom, že jsem tam fakt dala hodně té skořice. Ona je totiž jako ze skořicí, což je úplně super věc do mýdla, ale jako dala jsem jí tam asi 5 až 10 gramů a bylo to moc, jo. Takže pozor na to, každopádně ta mýdlová plastelína docela hezky voní a taky vám ji pošlu. Jako je to super takový, jako, jak jsou ty antistresové různý hmoty, tak tohle mi to připomíná. A taky to úplně skvěle myje, jo. Ale asi s tím úplně prostě díru na trhu neudělám, protože to vypadá prostě strašně. A co jsem vám ještě dál přinesla ukázat? A tohle je... Mně pak bylo líto, protože jsem jako tý mýdlový plastelíny měla fakt hodně. A jako úplně jsem to jako dárky nemohla použít pro své kamarády, jo? No to jako nevypadá esteticky. A nechtěla jsem to vyhodit, protože už jsem do toho jako dala plno peněz do těch surovin a do všeho, co jsem na to použila. Tak jsem to použila jako meziprodukt a prostě jsem
polovinu toho materiálu dala do nové várky mýdla. Takže jsem to jako tak zrecyklovala a z toho vzniklo tady tohle mýdlo, které už jako vypadá jako mýdlo, což je jako super. A docela se tak dá i použít, takže tohle je potom udělané z té mýdlové plasteliny. Možná bych teďka ještě si vás mohla zeptat, jestli máte ještě někdo nějaký dotaz k něčemu. Jestli je všechno jasný, nebo... No? Já si děláte nějaký mikrotestový z Roxinu, respektive nějaká látka, která se nahradí. Jo. Takže dotaz byl, jestli se dá nějak udělat mýdlo bez hydroxidu, nebo jestli se ten hydroxid dá nahradit. Jde udělat mýdlo bez hydroxidu, ale paradoxně ono jako bez hydroxidu není. Ten hydroxid tam vždycky je. Akorát je to takový to mýdlo z těch mýdlařských směsí, nebo nevím, jak se to jmenuje, takový ty instantní mýdla, jak se dělají, jo? Že si koupíte třeba kilové balení prostě mýdelné směsi a to pak jenom zahřejete, přidáte si do toho ty barvičky nebo nějaký ty bylinky a máte z toho jako mýdlo. V podstatě jste si koupili ten polotovar, to znamená, někdo za vás připravil už tu mýdlovou směs a vy to jenom jako rozehřejete a nějak si to jako vylijete do formiček podle sebe. Já si to myslím, že je takový trochu podvod, protože jednak nevíte, jaký jsou tam oleje a nevíte vlastně, z čeho ta mýdlová směs se skládá. Takže úplně tomu nefandím, jakože takovéhle mýdla jsem nikdy nedělala. Ono teoreticky jde i vzít jako normální zbytky vašich mýdel a jako rozehřát je a pak i jako slít do formičky, jo, to taky vám udělá mýdlo, jo, jestli chcete. Prosím? Jo, no tak tohle jo, to je fakt, že tím mýlem se dá mít, ale mýdlo z toho, jo, jsou. Tak to nevím, to je pravda, že jestli třeba ty jílové mýdla, jestli jsou bez hydroxidu, to je možný, že to by mohlo být. Každopádně kromě toho hydroxidu je teda jediná, nebo hydroxidu sodného je ta náhrada, ten hydroxid draselný, ale to je jako úplně jedno. Tam jako proběhne ta reakce tak, jak tak. Takže nevím, no. Jako, ono je tam totiž fakt potřeba, aby tam ta reakce proběhla. Aby to mělo ty vlastnosti, které to mýdlo má mít. Ještě třeba jsou takový vlastně bylinkový mýdla. To se myslím, nebo to už pak není mýdlo, ale je to taková jako oplachovací, prostě oplach na ruce. A to se dělá, myslím, zrovna z mydlice. To je taková bylinka, která má přímo jako název od mýdla, protože když se povaří ve vodě, tak potom ten vývar z toho, v tom si jako když si naši předkové umývali ruce, že to taky mělo. Nějaký jako takový ty mycí schopnosti. Že to možná myslím i trošku pění pak. Takže tohle. Nevím ještě, jestli má někdo nějaký dotaz. A tadyhle to mýdlo potom používáte i na obličeji? Jo, jo. Já ho používám třeba i do sprchy, jako normálně na celé tělo, no. Jo, že to je fajn. Že právě mně přijde, že ty mýdla, co si vyrábím já, že ani nejsou až tak vysušující. Jakože třeba, když jsem ještě jako kupovala mýdla, takže že by mě to ani nenapadlo třeba fakt se mýdlem sprchovat. Protože jsem z toho ty ruce měla sice jako dost čistý, jakože takový ten pocit těch čistých rukou, ale prostě byly fakt hrozně suché, že jsem si je vždycky musela něčím nakrémovat hned. A tak jako z těchhle mýdel, kde může člověk nastavit to svoje to přitučnění, jako jestli to chce těch 5-10%, co obvykle dělám, tak to, jakože že je to lepší no, na pokožku. No to je tohle, co děláme. Tohle, co děláme, ano, u mýdel se dělá výroba za tepla a výroba za studena. A za tepla je taková, že se to vaří, jo? Že se to dělá při vysokých teplotách, zatímco my tady ty složky jenom ohřejeme, ono sice to je zatím horké, ale ono to ještě vychladne a vlastně smícháme to dohromady. To je ta výroba za studena. Není to úplně jako, že by to bylo, jako potřeba se to trošičku zahřát, no. Ještě jsem vlastně měla jeden takový zážitek, co se týká mýdel, a to je to, že jsem, nevím, jestli to znáte, jak jsou ty tuhé šampóny, takže jsem si ho chtěla vyrobit, protože ono to je vlaši hrozně drahé. A tak jsem si říkala, no, já si to určitě zvládnu vyrobit, to bude něco podobného, jak to mýdlo a tak. A právě myslím, že tak vzniklo to mýdlo jasmín s měsíčkem, protože jsem se snažila skopírovat jeden můj recept na jako oblíbený šampon jasmínový. A prostě pak jsem si to teda myla na ty vlasy
A možná jsem asi nevychytala jako to přítučnění, protože jsem je pak měla jako trochu mastný. Takže možná, kdybych tam třeba jako dala toho oleje míň, takže by to šlo. Každopádně mě to trošku odradilo a to mýdlo jsem teda nepoužívala na vlasy, ale jenom na ruce. A zatím teda s tímhle ještě neexperimentuju mýdla na vlasy. Ještě nějaký dotaz? Dobře, tak já teďka začnu chystat ty formičky. To bych vám mohla říct ještě něco k formičkám na mýdlo. Já tady mám takovéhle silikonové. Ty mi počila jedna kamarádka, já to doma jako nevedu, ale je to úplně geniální, protože to mýdlo jde z toho úplně strašně krásně jako vytáhnout. Takže mám tady tyhle, ještě takovéhle jako po jednom kusu. A nebo to mýdlo jako vůbec jako nemusí přijít do formičky. Já jsem třeba některé mýdla dělala i do, jak jsou formičky na cukroví, jestli víte, takové ty na, no, ty různé hvězdičky a tak. Tak do toho, ale tam je zas problém to, že to mýdlo tam moc jako nejde vytáhnout. Že je dobrý třeba do toho mýdla dát provázek, za který to pak jako vytáhnete, až to mýdlo bude úplně tuhé. A nebo je důležité tu formičku jako něčím, dát do ní prostě nějaký sáček nebo něco, co, díky čemu se tam pak to mýdlo nepřilepí. Což ale úplně tenhle problém vlastně odpadá u těch mýdel, který děláme do těch silikonových forem. Protože tam to jde vybrat fakt krásně. No a my teda jak děláme teďka to mýdlo, co bude levandulové, tak aby bylo takové jako hezčí, tak já to vždycky dělám tak, že jako vezmu trošku té levandule a jako trošku do těch formiček vždycky nasypu, aby tam ta levandule byla vidět. Ona sice, já ji pak dám trochu i do toho mýdla, jako ne úplně hodně, protože ať to tam jako nezavazí, ale je to takový jako hezký, když je i tady na tom vrchu. Tady to nebudu dávat, tu levanduli, protože ona tady ta formička má v sobě takový nápis a on by nebyl vidět, takže tu pak dám jenom nahoru. Ještě vám můžu poslat znova ten balzam na rty. On už docela stuhnul. Ještě se podívám, jak jsme na tou s tou mastičkou, ale jí bylo hodně. Ta ještě možná nebude tuhá. Ne. Ale ten balzam na rty už je tuhej, ale ještě nejde úplně vytáhnout. Jo? To by jako chtělo určitě nechat ještě pár hodin v lednici. Každopádně je takový trošičku do fialova. To je asi, i když možná je to tím osvětlením tady, že je to světlo tady takové jako chladné. Že vypadá trochu jinak, jak tady tenhle, který je takovej spíš růžovoučkej, mi přijde. Že to bude asi tím, že je ho tam víc. Padá mi přívěsek. Tak. Napadl ještě někoho zatím nějaký dotaz, nebo můžeme pokračovat dál? Já jdu zkontrolovat, jak to vypadá s tady tímhle. To už možná za chviličku bude. Takže já tady ten hydroxid znova nachystám. Furt má takovou karamelovou barvu. Tak. A tady se nám ale ještě nerozpustilo kakaové maslo, tak tomu trošku přidám. Tak. A co my budeme teďka dělat, až se nám to maslo rozpustí? Teďka bych mohla někoho vyvolat. Jak si myslíte, že to uděláme? Jestli ty oleje nalejeme sem, nebo jestli tohle nalejeme do toho oleje? No? Jo, tohle do toho oleje, přesně tak. Jako vždycky si na to dávat pozor, jo, protože to by fakt neudělalo hezkou tu reakci, že by to... Nevím, co by se stalo, ani si to netroufám domýšlet. No, ne, nebudem to zkoušet, možná příště. Na konci Vegan Festu, až to tady budeme chtít uklidit rychle. díky. Tak, ještě k těm formičkám, teda pokud nemáte takové ty klasické, prostě takové ty jako nejlepší, tak se to dá prostě nalít do jakékoliv krabice. Nebo do nějaké plastové dozy. Já tady mám třeba, co jsem měla jako nějakou krabičku, v které byly nějaký čaje nebo něco, je taková jako plastová. Ještě jsem trošku zpevnila to dno, ať to mýdlo jako nikam neuteče. A prostě vůbec není problém jako to do toho nalít. A pak to jde jako stama docela hezky ven. Nebo kdyby nešlo, tak ono není problém jako tu krabičku zničit, že to člověka vůbec nemrzí. Krabice od bot taky poslouží, když do ní dáte nějaký sáček nebo něco, tak jako úplně v pohodě.
já se podívám ještě, jestli nemám něco v té prezentaci dál. Jo, jo, co jsem vám ještě chtěla říct. Zajímavosti o mýdle, to jsem vám už říkala s tím sesycháním, že vlastně mýdlo pořád ztrácí prostě tu hmotnost. A druhá věc je mýdlové usazeniny, to se vůbec nebojte, prostě jak se to mýdlo, jak mýdlo bude zrát v průběhu zrání, ono to tady jako není nikde vidět, protože už ty mýdlové usazeniny, oni jako jdou třeba prstem prostě normálně setřít. Ale na povrchu toho mýdla, případně tady jako v té formičce, se vám vyloučí prostě taková usazenina. Je to, jako kdyby to mýdlo bylo třeba pocukrované, to vypadá, jo? Nebo něco takového prostě. Je to, má to trošičku jinou barvu a vůbec jako ničemu to na škodu není. Jak jsem říkala, jde to normálně setřít. A nebo když si s tím mýdlem umyjete ruce, tak ani nejde vidět. Tady na těch mýdlech, co jsem vařila teďka před pár dnama, to ještě není. Ono se to objeví třeba jako do toho měsíce nebo tak, takže je to úplně v pohodě. Ještě nějaký dotaz vás napadl zatím, ať vás neignoruju někoho? Já jsem si zkoušela vyrábět zubní pastu a dala jsem tam právě ten díl, protože jsem tam dala jednou sodu, a potom jsem tam bohužel přidala kyselinu citronu. A mě zajímá, co z toho vzniklo za reakce, protože to začalo hrozně pěnit. Pěnilo to. A nedala jsi tam i sodu? No, tak to je jasný. Jo, tak to ne, jako z toho nemuselo vzniknout vůbec nic špatného. To právě, jo, jinak já mám jako chemii jenom ze střední školy, takže taky úplně nejsou chemik, ale to právě ta kyselost z té kyseliny v kombinaci s tou zásaditostí té sody, to je normální jakoby neutralizace, si myslím, jo, jakoby, a vzniklo, právě co z toho vzniká, je to, co má ten bělící efekt na ty zuby. To znamená, že to vlastně nebylo jako nic špatného, jo? Že to jako se normálně dá, akorát to asi hodně překypilo, že? Nebo jo. A vlastně během dne to jako vyšumělo. Jo, no právě. To přidalo strašně mu slunečnici, jako neměla, přemýšlela jsem všichni to. No ono právě tyhle dvě věci, jako když se smíchají dohromady, tak právě to vytváří ten... Díky tomu ta pasta čistí, jo, ale zase na druhou stranu, ono právě to je problém s těma jako domácíma výrobkama, že ta pasta je fajn, ale jako člověk si jako úplně nemá kapacitu vyrábět si třeba každý týden novou a ona už po tom týdnu zase takový jako skvělý účinek nemá, no. Zase jako neříkám, že nemá žádný, že jo, kdysi si lidi čistili zuby větvičkama a bylo to v pohodě, takže. Já jsem si koupila od jednoho kluka, jakoby objednala si z Pakistanu větvičky, rostlinky, jmenuje se to Juni, a má to vody, a vlastně se to rozpřepí, no, a čistí zuby, až obě je to strašně zbouhavý, ale chutná to jak křen. To nevím, jestli bych brala jako pozitivum, že to chutná jak křen. Jo, no, přesně tak, jakože jsou různé metody a já jsem na tohle hrozně líná, abych jako něco takového zkoušela. Já si fakt jako většinou dělám třeba ty krémy. To jsem vám ještě chtěla říct třeba, jak jsme dělali tu měsíčkovou mastičku, tady tuhle, tak ona by se dala klidně použít jako základ pro krém. Tam stačí, když tam právě přidáte ten sojový lecitin, ten emulgátor a potom jako trošičku vody, podle toho, jak ten krém chcete tučný. A vlastně mixovat a ono to pak začne jako houstnout a bude to mít krásně krémovou konzistenci. Možná by v tom případě, že z toho chcete udělat krém, tam chtělo dát víc toho bambuckého másla a toho kakaového másla, protože ať to ta voda moc nenaředí, ať to jako nemáte vodový krém úplně. Ale taky by to šlo. Můžu se zeptat, jste zkoušela nějaké šlehané krémy? Jo, jo. Prostě máslo a našlehala? Ano, šlehala a je to úplně super, fakt hrozně to mám ráda, no, jo. Musíte už čistě třeba takový máslo a nějaký olej a nemusíš tam jaký nic dát. Jak vydezinfikovat? Jo, jo, přesně tak, je to úplně parádní. Fakt to hrozně moc nabide, jako díky tomu šlehání. Má to, je to takový lehoulinky, ty másla jsou na šlehání úplně ideální. A taky dá se, jo, že si třeba s tím kakaovým máslem je to, dá se to tak, že si z toho uděláte takový ten mastičkový základ, jak máme my. A třeba klidně tady tohle bychom mohli potom jako vyšlehat. Jo? Kdybychom toho měli víc, máme toho maličko, ale kdybychom toho měli fakt třeba posem, tak normálně bych do toho dala ten šlehač a krásně by se to vyšlehalo a ono, až by to stuhlo, tak by to bylo třeba posem, jako by to mělo tu hladinu a bylo by to takový jako nadýchanější a lehčí a bylo by to spíš takový to máslo, nebo jak se tomu říká. No,
to asi záleží každý, jak chce, ale já si myslím, že je to lepší na tu suchou, že to jako trošku trošku jako i to i hydratuje, že to i když no to ne, no. Tam je jako víc molekul toho vzduchu, no, takže teoreticky to úplně nebude jako čistý olej, že, ale to si myslím, že vůbec není jako nějaký jako tabu, jo, že to jde i tak. Zas nevím, jestli by třeba, kdybych to dávala na suchou, teda na tu mokrou, jestli by se to nějak jako vzájemně s tou vodou neodpuzovalo, jestli, ne. Už je to hotovo. Paráda. Takže, tady toho mám ještě trošku obavu, no, je to ještě jako docela horký, ukáže, zkusím, jak má. Oh, a tohle taky, bra. Tak můžem to vypnout. Tak. Já tady udělám místo, ať to vidíte. Sundej to z toho, ať se to... A co teďka budeme dělat? Teďka nalijem tu naši směs toho hydroxidu tady dovnitř. A Dušan to bude šlehat. Ono to bude trvat asi pár minut. A vlastně zpočátku to bude, tady vám ukážu, jak to vypadá. Je to takový jako tekutý dost. Možná pod to, dej pod to nějakou utěrku, ať to tady ten ubrus nepokazíme. Zpočátku to bude furt takové hodně tekuté. No, tohle. A ono se to postupně začne houstnout. A v momentě, jak se to začne houstnout, tak uvidíme, že vlastně od toho mixéru půjde taková jako stopa, se tomu říká. To je vlastně, že už to mídlo jako docela hotové a že už se dá normálně lít do těch forem. Já vám to pak ukážu, až k tomu dojde. Takže teď je potřeba, abychom měli jako obojí ideálně stejnou teplotu. Můžete to použít, můžete to měřit metrem. teploměrem. Můžete to změřit teploměrem, ale já si vždycky jako to tak nějak dělám od oka, jako aby něco nebylo úplně jako hrozně ledový a něco hrozně horký. Takže tady obě jsou docela teplé. Ale myslím, že je to jako taková přibližně stejná teplota. Takže můžeš si do toho dát. Normálně to tam pomalu lej. Teď to klidně ostatní ukáž, aby viděli, že je to furt ještě jako tekuté, jo? Jo, nikoho prosím nepolej. Tak. A teď přichází taková rutinní záležitost, kdy zapneme mixer a budeme to mixovat. Ono vlastně ten mixer hodně urychlí tu reakci, jo? Že tím já půjdu možná trošku dál. Že tím mixerem to jídelní během několika minut. Zatímco, jak to dělávali naši předkové, tak oni to dělali právě za tepla, že to vařili. Tím vařením se právě zvyšovala teplota, takže molekuly se odpojily rychleji. Jo. Vařením se zvyšovala teplota té směsi, tím pádem ty molekuly se hýbaly rychleji a ta reakce se urychlovala. Ale i tak to trvalo třeba několik hodin. A tady vidíme, že už se nám to pomalu začíná zahušťovat. Jako důležité to promixovat fakt důkladně celé, aby se pořádně spojila taky se ta zásada s tou olejovou částí. Zatímco to tady Dušan míchá, já si už přichystám ty olejíčky, které do toho dáme.
Většinou, jak člověk odměřuje tady ty esenciální olejčky, tak to jako dělá po kapkách. Do těch mídel ne, tam jako nalejete půlku té tubičky, jo, nebo třeba celou. Takže já už ty kapátka oddělávám a dáme to tam jenom tak. Můžeš zkusit zrychlit i tu rychlost dotáček. Jo. Nějaký dotaz? Prosím? Určitě, jde to dělat v jako libovolném množství, potom akorát je potřeba, aby to šlo vyšlát tím mixerem, aby tam nebyl centimetr na dně, ale jo, jde to. Třeba když máte menší hrnec, tak úplně v pohodě. Právě, že to je super, že když používáte ten soap kalk, jak jsem vám ukazovala na tom internetu, tam si prostě nastavíte, kolik jako toho mýdla chcete mít a jde to určitě. Já myslím, že dobrý, že můžeš to vypnout a já ti k tomu dám ubrousek a můžeš ukázat do publika, jak to vypadá teď po prostě několika minutách mixování. Už to vypadá třeba jako hrachová kaše teďka. Ne, tak ne asi. Hořtice. Jo, že už vidíte, že to není tekuté, že už jako tam ta reakce zmídelňování do určité míry proběhla. A teďka, když je to taková ta prostě kašoidní konzistence, tak je na čase právě do toho přidat jednak bylinky. Ještě i ty bylinky tam dej. Sáček. Stačí jich jako jenom taková hrstka, aby tam byly prostě jako na okrasu a na tu vůni. Jo, dobrý, můžeš ještě trošku. Jo, a teďka tam můžeš vylít úplně všecko. Co tam lejeme za parfémy, tak je to 5 ml hřebíčku a možná tak 2 ml levandule. A je to jako to... Klidně by to sneslo i dvakrát tolik. Tak jo, teďka už je to fakt kašička. Hezky to promícháme. A teďka už jako nastala ta chvíle, kdy to můžeme teda nalít do těch formiček. Tady to teda Dušan spíš bude jako asi nějak přendavat do formiček, že to prostě nemá tu tekutou formu. Takže můžeš plnit. Ještě takový tip na ty malinké formičky je dobrý to dávat od okraju a pořádně to tam jako vždycky uňahňat, ať se tam obtiskne i ten nápis. Tak. Takhle ten první den ty to mýdlo prostě vlastně stuhne za ten první den, jo? Ideální je přiklopit to nějakým sáčkem, zabalit do deky a dát to prostě někam do tepla. Ono to urychlí to zmídelňování a potom to mýdlo dříve uzraje. Co je zajímavé, tak já, jak jsem je vařila doma, tak jsem dala tři... Tohle mýdlo bylo v teple a tohle nebylo. A můžete poznat podle barvy, že tady to, co bylo v teple, je takový jako víc světlejší a to, co nebylo v teple, tak je tmavší. To je právě tím, že tady u toho bude prostě ta reakce probíhat díl, takže bude potřeba prostě trošku víc času, ale postupně taky takhle jako zesvětlá. Tak.
Určitě tady na tuhle část je taky dobrý mít ty rukavice. Jako už to není tak, jako, že by se vám na kůži dostal čistý hydroxid, ale taky to není jako moc dobrý. Ho tam furt ještě docela je velké množství. Kdyby se vám s tím jako nechtělo se takhle hrát, tak to prostě celý vezmete a nalejete to do té škatule, jak to jako doma dělávám. Každopádně, kdybyste chtěli, tak tady ty mýdla, co jsem udělala před těma třema dnama, tak si tady můžete za dobrovolný příspěvek koupit a asi tím podpoříte prostě Vegan Fest a Kolektiv pro zvířata. Než to tady Dušan teda rodila, tak ještě poslední prostor na dotazy. Já jsem se chtěla zeptat na glycerin, protože já jsem vždycky to brala jako, že je to v pohodě a pak jsem se dočetla, že to je jako spustí. Že je to co? Glycerin, tak jo. Jo, vem si určitě, děkujem. Takže s tím glycerinem je to tak, že on vzniká. Glycerin vzniká samovolně při výrobě mýdla. To znamená, tady tohle mýdlo už je i s glycerinem. On je v něm obsažený a nemusí se tam extra dodávat. Když se vyrábí ty průmyslové mýdla, tak se dělají tak, že vlastně on se tam ten glycerin třeba odebere. Jo? To znamená, že právě to mýdlo nemá tak vyživující schopnosti. Že prostě třeba právě vysušuje tu kůži nebo tak. A ten glycerin extra se pak prodává, že jo, prostě do té další kosmetiky. Ten mýtus, že je z kostí, to může být právě díky tomu, že plno jako takovýhle ty věci z kafilerek a tak, to se taky jako z toho dělá to mýdlo. A právě z toho vzniká i ten glycerin. Takže ten nejlevnější glycerin normálně vzniká prostě jako z nějakých zvířecích zbytků a tak. Je to tak? Tady ten náš ne, protože že jo, my jsme to nedělali z živočišných olejů, ale jako něco pravdy na tom určitě bude. Zase záleží jako, o jaký glycerin se jedná. Prosím? Jak to člověk pozná, no? Jako takhle na vlastnostech toho glycerinu to nepoznáte, jo? Že by třeba ten jako ze zvířat byl nějaký jiný, to ne, je to prostě ta samá věc. Poznáte to určitě na složení těch mýdel, jestli je tělaný z živočišných látek nebo ne, ale ten samotný glycerin, no, to se tam uvádět vlastně asi nemusí. Asi bych se obávala toho, že jako hodně těch glycerinů většina asi bude jako živočišná, no. Teď zabíháme do chemických znalostí, které úplně nejsou moje parketa. Ale glycerin úplně není jako samotný tuk. On, viděla jste někdy glycerin? To je taková průsvitná látka, je jako trošičku taková jako mazlavá, ale není mastná, jo? Že je to... Je tady nějaký chemik, prosím vás? Asi ne. Že to je fakt spíš ta vyživující látka, ale není úplně jako extra mastný. To znamená, jako určitě je fajn, když v těch mýdlech je. A v tady těchhle právě, co si vytvoříte doma, ho je jako dost, protože se neodebírá z něho. A to teda to, co vzniká tu reakci hydroxidu oxidu? Mimo jiné. Samozřejmě vzniká toho úplně plno. Ale mimo jiné vzniká i ten glycerin. Vazelina se vyrábí podle mě jako rafinací z ropy. Ale teďka úplně jako zabíhám do takových detailů, kde si fakt nejsem jistá. Takže jako kdybyste někdo věděli, určitě mě opravte. Jo, je to tak. Je to tak, že? Jo. Takže tak. No já neříkám, já jako na to nemám úplně názor, já nevím, jako jestli je to jako fajn nebo ne, prostě jako z ropy se vyrábí plno léků a tak. No. A každopádně těma reakcema může vzniknout jako úplně jiná věc, jo, jakože tady jsme taky viděli, že vlastně jsme použili žíravinu na to, aby nám vzniklo mýdlo a to mýdlo jako je dobrý, jako že ho používáme a je fajn. Můžete tady to mýdlo takhle skladovat, že to ti používat
potom, když se umyl třeba, tak potom říká se v suchu. Jo, jo, takhle. Dokud ho nezačneš používat, tak v suchu. A pak jako pak už ho můžeš mít normálně na umyvadle a to je v pohodě, jo? Jako to se počítá s tím, že ho prostě do pár měsíců spotřebuješ. Jestli třeba ho, prostě si ho navaříš, jak já třeba kilo a víš, že prostě, že jo, že to máš na 2 roky pomalu, tak prostě jedno si vytáhneš a zbytek si schováš prostě někam do sucha. Mhm. Ještě něco? Nějaký dotaz tady bude? Mm-hmm. Tadle várka, to bude, jako není to úplně levné, zase na druhou stranu podle mě jedno to mýdlo, jako náklady na jedno mýdlo, se pohybují kolem 15 korun, na to malinké. Takže ta várka, jestli vyjde, tak na takové, jako 300 asi tak. Tak jo, tak já už vás tady nebudu zdržovat, když teda dotazy nemáte. Je to ode mě všechno. Děkuji vám za pozornost a užijte si zbytek Vegan Festu.